Ano, ano, voláte správně. Tady závodní psychologická poradna. Ano. A chápu, ano. Tak hodilo by se vám to v jednu hodinu? Ano, ano. Moment. Tak zatím hlavu vzhůru. Ano. Naschledanou. No prosím. Dobrý den. Prosím. Dobrý den. Prosím. Já se jmenuji Jelínek. Ano, zaměstnanec. Ano, ano, ode dneška totiž. Kde pracujete? No, právě mi řekli, že tady. Ah, promiňte, vy jste jistě ta naše psychologická posila, že? No, tak to. Z toho výzkumáku, co zrušili, ne? Co? To můžete nahlas, to bylo i v novinách. Tak promiňte, já jsem Šebestová. Jelínek, těším mě. Taky psycholožka. Ano, těším mě, paní kolegyně. Tak si odložte, prosím, tohle bude váš stůl. Tohle bude můj stoleček, no, hezký, malej sice, no ale... Už jste byl, kolego, na osobním? Ne, já si tam skočím později. Ano. Já jsem se chtěl porozhlídnout a taky seznámit se s vámi, ano, rozumíte, děkuji. No. No, co vám mám povídat, práce je tu až nad hlavu. A to jsem rád, to bude pro mě změna. No, a by přitom... A přitom byli lidé, kteří tvrdili, že psychologická poradna ve fabrice je blbost. No tak já jsem taky si měl. No. Tady v této fabrice dělá na 800 lidí. Jo. No a to víte, každý má nějaké problémy. No jo, no, jednomu zahybá manželka. Někomu manžel, no, že jo. No. Starosti s dětičkama, že někdo si rád přihne. I náměstkové se chodí poradit. No tak, když jsou to nakonec taky lidi, že jo? Kolego, dokonce už tady byla i jedna uklízečka. A to je zajímavý, ano, že, ano. Že jste ano. Sehnali uklízečku, to je se divím. Kolegyně, nezlobte se, ale... Máte problém nějaký? No ne, no tak popelník, víte, tady není, abych si... Zapal, nemáte náhodou popelníček? No tak to mám pro vás překvapení. Tady se nekouří. Ah, tak pardon, tak já bych si skočil. Ne, nikde. Náš závod je nekuřácký, víte, my jsme si to všichni odhlasovali, ano. No tak to bude opravdu můj problém teda. Co si počnu? Ale no, tak přestanete kouřit, kolego, no. Kolegyně, nevíte jak? No, co já všecko zkoušel? Já jsem žvejkal například. Já jsem žvejkal, jsem začal s těma Sevak, jo, pak jsem... Ano, to znám, ano. Pak jsem žvejkal Pedro, pak... Ano. Pak Bajo, myslím, pak Pupu, jo. Tak. Pak jsem žvejkal párátka, špičku, jedný ženský ucho, Já jsem si koupil papouška, kolegyně, který, když jsem si zapalil, na mě křičel z klece, kreténe. Já jsem si po večerech listoval v patologii, čestný slovo, všecko marný. Tak kolego, to si říkáte psycholog. Ale kolegyně, najděte mi chirurga, který si sám vyřízne slepý střevo. No. Neměl byste pro mě cigaretu? No to mám, jo, ale jak to jste prvé říkala, no. Prosím. Děkuji vám. Tak, a co vidíte? No, Spartu. Ne, vy vidíte bestii, ekologického nepřítele, přízrak smrti. No, no, no. A teď se dívejte, co já s ní udělám. Já tě nenávidím, ty zmije, já tě nesnáším, já tě rozdupu na prach, ty flundro jedna kutlohorská, ty zvíře, ty potvora vyspaná. Teda já žasnu, jaký vy máte, kolegyně, temperament. Ano. To je opravdu úžas, to byla etída přímo, co? Cigarety. Ještě jednu? Ano. Tedy, já no, ne, že bych byl šetřílek, ale... Je to 70 halířů, víte? Prosím. A teď vy. Co já? Uděláte to tež. Ale prosím. No, přiznejte si, vy tu cigaretu v podstatě nemáte rád. Vy k ní cítíte zášť, vy ji toužíte zničit, protože z vás činí slabocha, zbabělce. Ničte ji, trhejte ji, vy třtino. Vy blbe. Já tě zničím, já tě nemám rád. Já tě nenávidím, já tě nenávidím. Ty svinčko, ty sajrajte. Oh.
To bylo krásný. Tak a teď si, kolego, můžete výjimečně zapálit. Šílíte, já sotva popadám dech. Já si zapálím, až si odpočím. Ne. Až si zapálíte, rozdupete další cigaretu. Ne, já si nezapálím, říkáte. Vy prostě v sobě musíte vypěstovat nepřekonatelný odpor k té cigaretě. No jako experiment je to zajímavý. Já to dělám ráda. Jo, to vidím, ano. Ale ano. Možná, že na tom něco je, no. No, jistě. Ne, nezapálit, roztrhat, jo, a jako a ten odpor, jako... Ten odpor, ano. No, já si ovšem budu kupovat lacinější cigarety, někdo tady je. Dobrý den. Odpuste, že jsem tak okamžik, padám, ale okamžik. Měl bych se zeptat. Moment! Kolegyně, nechte mi ho jako počinek, jo? Ano, tak... Jako počinek. Jako... Pardon, nemáte cigaretu? No, prosím. Jo. Chtěl bych se zeptat. Tak helejte se, to je všecko svinstvo. Co? To je sajrajt. To je třeba svičit. Ten člověk je země, co? Budeš taky. Nemáš ještě jakouka, vypůj. Pomoc, je tady blázen, pomoc. Co? Tak co? No. Jsem učili vej dobrý, jo? No, jako počinek to bylo bezvadný. To byl náš ředitel. A dejte pokoj.